No, udělám. Tak počkej. Hovězí maso. Maso. Abych měl slovník ještě. Tadyhle. Taštičky s grémem. Taky vím. Hele, žloutkové řezy. To dělá vola vždycky nebožka. Potřebujeme máslo, mléko. Jsem ještě nevypil. Haršvec, to jsem se nek. Vajíce. Vajíce, haršvec. Vajíce, já zajdu pro vajíce. Vajíce. Včera jsem na vás zapomněl, tam mi bude, pekáč řezu. Tak se ukážte mi usnici. Jo, to je pěkný. Víš, jo. A ruky, jak se z vás vylezla čoveče. Co to je do prdele? Takže už to mi řezy nebudou, no tak si uvařím něco jiného. Dám si piškoty a půjdu se ožrat.